Pěkný kruh. Ten se ti poved. A připravíme se a pracovní cval teď. Bětko, pat. Bětka upravit, klus a znovu nacválat. Zasedni, zádrž, vysedni, zasednu, pobídnu, cválám. Tak. Verča upravit. Zasednu, zádrž. Co nejdřív ji zbrzdí do toho klusu. Tak. Jakoby Bětko otěží nepouštěj, aby cvalala rychleji, ale pobízej, aby ona víc dávala ty zadní nohy pod sebe. Nehrb se na ní tak, že si drží trošku těma otěžima, ať nepadá ten předek. Přechod do klusu. Přechod do klusu. Tak, obloukem si změňte směr. Verča si přesedne. Bětka si přesedne. Není. A ti držíš na otěži při tom sválání. Tak a připravíme se a pracovní cval teď. Bětka dobrý, Verča dobrý. Klidnou ruku, Jessy. Drž naplou, stálou, jemnou otěž. A nenech si tak hnát. Drž si na otěži, jak nežene, ale přitom jí pobíže, ať ti nevypadne. Tak.